Vážení přátelé diváci, jsem tu opět pro vás. Ano, vítám vás na mé chalupě a moje poradna funguje dál. Děkuji za krásný ohlas, máte dotazy, píšete, voláte, ptáte se i na Facebooku. Takže, co si dneska povíme? Už je chladnějš, i já jsem ve svetru, takže se nám změnilo počasí z tepla, už je zima. Ano, výkyvy počasí mají vliv na lidský organismus. Ten, kdo je citlivější, tak to odnáší daleko hůře. I já sama trpím a hlavně, kdo trpí, kdo má staré úrazy. Ať jsou to staré zlomeniny, staré naraženiny, pooperační stavy, ale staré. Takže se to ozývá, ozývají se staré jizvy. Mám na to hodně starý recept, který vám teďko ukážu a který vám v těchto dnech, v těchto takových výkyvových už podzimních dnech pomůže. Takže mísu, vezmu jablíčko, chce ke mně rychlejš, než si myslím, nastrouhám ho. Nebudeme to papat. Uděláme si výborný přírodní obklad. Tak, to nám stačí. Tak, jablíčko máme nastrouhané, teď je navíc sezona. A to, co tady strouhám, je opravdu z mé zahrádky. Ořechové listí natrhám. Hodně důsledně. Ořechové listí třeba ne každý má ořech na zahradě. Já ho mám od hodných sousedů samozřejmě, ale pokud potřebujeme ořechové listí, tak natrháme si do zásoby a dáme do vody. Vydrží dlouho. Je opravdu velmi, velmi houževnaté. Ten, kdo hodí do kompostu, tak o tom víc ví, že všechno se rozpadne a ořechové listí ne a ne se rozpadnou. Takže takhle hezky natrháme. Tady máme olivový olej, ten si necháme naposled. A tady máme badián. Někdy můžeme používat i hřebíček, ale já dávám badián, nejenom, že má krásný aroma, to nám bolest nestáhne, ale co nám stáhne bolest, je jeho vnitřní léčivá síla. Takže dám badián. Můžeme dát i hřebíček, pokud ho máme. Mně právě dneska došel. Tak. A teď to celé zamíchám olivovým olejem. Asi ještě trošku bych mohla přitrhat. Ještě trošku pod sem fešáku. No, je to tuhý. Vidíte, jak se to opravdu listy, pokud půjdete na vycházku, najdete někde listy z ořechu, můžete do zásoby natrhat, neuvadnou, vydrží vám dlouho ve vodě. Tak, zalijeme olivovým olejem. Tuto směs pořádně promícháme. Všechno přírodně, samozřejmě. Tak, přátelé, vypadá to prapodivně a teď mě dobře poslouchejte. Necháme to odstát 3 až 5 hodin. 3 až 5 hodin. Pak vezmeme třeba takovouhle utěrku nebo malý froteručník. Tu směs hezky rozetřeme. A to bolavé místo, jako je kolínko, kotník, kyčle, ruka, ramena, ale i na záda, hezky přiložíme. Necháme přiložené tak hodinku až dvě a sundáme. Budete mile překvapeni, jak z mála jde hodně, to znamená velmi se uleví, čili z mála hodně, z bolest někdy i úplně zmizí. Pokud jsou větší příběhy, to znamená, je tam zvýšená bolestivost a opravdu nehybnost, tam už to chce lékaře. A musím ještě podotknout, že není možné, pokud je ta rána pooperační, to znamená otevřená, není možné, aby se na to tato směs přikládala. Pokud máme ránu, která je i zanícená, zapálená, vždy to chce lékaře, ale pokud je to na staré úrazy, zlomeniny, cokoliv, výrony, tento recept je zaručeně bezpečný a velmi účinný. Takže já vám přeju krásné dny, těším se znova na potkání s vámi a děkuji všem, kteří mi fandíte. Vaše Ivana Regina.